který dostanou placku i proto, že vlastně byly 3 nejlepší výkony. A na 3. místě se umístil Dušan Jánošík. Sport, přátelé, ale dobrý, to bylo super. To bylo nejvyšší úroveň. Gratuluju, máš tady ze všech zase nejhezčí, ty svítíš a tady máš něco zdravýho, jo? Tak to. Ještě Dušane. Ještě pusu, paní učitelce. Druhé místo Roman Šimoníček. Bojoval se statečně. Gratuluju. Gratuluju, máš skvělý styl, jsem koukal. To jsem se fakt pobavil teda, jo? Tak ti můžu říct, dobrý, no. A tady máš ještě něco dobrýho, jo? Roman Šimoníček. Tak a na prvním místě a absolutním vítězem s rekordem 160 cm se stal Jakub Jiroušek. Máš toho nejvíc, takže nejdřív ti nám takhle pohár, ten ti zůstává, jo? Nemusíš se s ním dělit. Tady máš teďka, to si musíš navlít na sebe, pak na závěrečný focení, doufám, že to bude dobře, jo? Dobře, děkuji moc. A ještě paní učitelka. Jo, dobře, děkuji moc. Velký potlesk pro